Strana 9 cvičení 6D. Přečteme si zadání. Narýsujte úsečku MN o délce 56 mm a úsečku AB, která je shodná s úsečkou MN. Proveďte zápis o schodnosti úseček. Tak, opakovací stránka. Já si myslím, že tohle jste schopni sami, takže nejdříve opravdu přerušte video, vyřešte a za chvíli se podíváme na řešení spolu. Tak, máte narýsováno. Tak, čím jste začali? Jako tradičně náčrtkem. Úsečka MN. Takže od ruky MN. A o ní víte, že má mít délku 56 mm. Do náčrtu si to můžu takhle udělat. Tak, a ještě jednu úsečku, která má být schodná s úsečkou. To znamená, že když má být schodná, má mít i stejnou délku. Čili délka úsečky MN se musí rovnat des délce úsečky AB, čili ta druhá úsečka AB musí také měřit 56 mm, abychom mohli prohlásit, že je shodná. Tak jdeme na to. Konstrukce. Pravítko, ořezaná tuška. Krajní bod M, pravítko přiložené, tak 50, to je 5 cm, 5 je sem a 6, tak doufám, že se trefím. Malá čárečka, protáhnu a. Krajní bod N. Čili mám narýsovanou úsečku MN. A teďka úsečku AB, která má být shodná. To znamená, že má mít stejnou délku. Takže mám dvě možnosti. Buď narýsují druhou přímou čáru, narýsují počáteční bod, no a pomocí pravítka naměřím opět 56. Milimetru. Ale já si mohu ještě zvolit, možná, že to někdo udělal, náročnější způsob. Pomocí kružítka. Kružítko zapíchnu do jednoho krajního bodu a rozevřu na vzdálenost úsečky, nebo vzdálenost na délku úsečky MN. Nyní. S tím nehnu, jenom přenesu, zapíchnu do krajního bodu A a mohu udělat. Stačí jenom takovouhle takovýhle krátkou čárečku. Tak, a to je bod B. Tohle byl trošku náročnější způsob, no a zkusíme, jak jsem byl přesný. 56 mm, 5 cm. Tak, když to takhle posunu. Ano, tady to je. Dá se říct, že jsem byl přesný. Vy budete třeba přesnější. Takže jsem narýsoval ještě jednou do zápisu. Teďka ten zápis o schodnosti úseček. Úsečku MN, která je schodná s úsečkou. A, B. Tak, možná, že jste to dělali jenom pravítkem, můžete si to nyní ještě vyzkoušet na jiných schodných úsečkách pomocí kružítka. Můžete si zkoušet schodné úsečky různých délek.